Henrik Pojnar provádí zcela mimořádné pátrání. Strašlivá nemoc, která se ve 14. století přehnala Evropou. Jeho poslání je vyřešit jednu z největších vědeckých záhad, která uniká badatelům již více než 6 století. Vyhubila polovinu tehdejší populace. Tajemství vražedné nemoci, způsobující černou smrt. Mor zůstal v kostech. Ve středu ve 20:20 na CS Mystery.